Ja na Slovensku hovoria hrôdza, hej. Hrôza. Hej. No, to je správný. S vokáňom. Víte, co to je vokáň? Já jsem to nevěděl. Ne. To je takový to takhle. Já se selek, co se děje, protože... To víte, já pořád si říkám, že třeba nejste ještě úplně ready, a... že se vám najednou něco vybaví a chcete to říct. Já k vám jsem připravený s maximální schovývavostí, že můžete si tady dělat, co chcete v podstatě. Ale počkejte, promiňte, no tak on žasnul, že vás tam... No a normálně nás naložil do auta, nejdřív jel k sobě do toho domečku, kde bydlel, nechal klíče v autě, aby nám nebyla zima, puštěný motor, odešel na půl hodiny a my jsme si říkali, to je neuvěřitelný. A tam ty lidi se chovají jinak, protože tam je to plemeno člověka, je vlastně tak vzácné. Počkejte, tohle byl Slovák, ne? Ale člověk. No, možná jenom Slováci se chovají na severním pólu takhle jako... On nám řekl spoustu zajímavých věcí, jo. Ale to je spíš pro pány. No, tak můžeme si to spolu říct, nebudete asi poslouchat. Tam je třeba zajímavost. Jako, že dámy to nebudou poslouchat? No tak asi budou, protože teď jsem na to upozornil, takže nastrašili, že jo. Ale je třeba zajímavé, že údajně tam, jak je ta polární noc, ty 2–3 měsíce, nebo ano. Jak je to dlouho, nevím přesně v tom Trmzo, tak potom chodí děvčata, dámy normálně jako pařit do baru a vybírají si muže. Je to úplně opačně, než tady u nás v těch středoevropských podmínkách. Jak že? Jinak? No, že oni si vybírají muže. No tady už taky. Já nevím, kdy jste byl naposled v baru, teda. Ale... Tak náhodou mléčný bar v Berouně je úplně v pohodě. Když ne, jo, a tady je polární noc každou noc, no. No, nicméně... No, takže si chodí vybírat muže na to dlouhý období tmy, jako? No, možná... Nebo já, no, byste říkal, že když ano, je ano, polární noc... Že asi to je tím nedostatkem toho světla, že se prostě změní ty hodnoty a... A zase naopak asi, možná když je polární... To je ten důvod, proč mě tam láká jezdit. Zatím se mě ta žádná nevybrala, samozřejmě. Na vás možná den noc, jak to máme tady, je moc rychlý. Vy potřebujete pomalejší ten přechod a na delší dobu. Ale kdybyste vytvořil plastiku čekající... Ne, ale tak vy to máte rád jako zimu, to je zajímavý, protože já třeba nejsem takový fan na zimu. Ne úplně takhle jako ortodoxně, ale když sedím třeba v teple a koukám se z okna, tam je zima, tak mě to nějak nevadí. Ne, to mě taky ne, no ale že proč se koukat na zimu, tak je pravda, že tam se kouká člověk z okna na krásnou zimu, že jo, na pořádnou, ale tady bylo vidět z těch fotografií, že vy máte takový tendence jít někam, v té bundě, pak jste tam v nějakým srubu, že jako vy si to hodláte užít i tu přírodu. No ale vidíte, tak když se podívám třeba na tu Bčkovou stranu, říkáte, že to začíná polárkou, končí polárníkem, ale taková Bčková strana jakoby vypovídala svým způsobem ten váš příběh. První skladba je muzikoterapie, to jste asi používal taky, ne? Ano, já jsem se dostal na Albertov, což je teda úžasný ústav, kde se o mě starali doktoři a doktorky a paní doktorka právě muzikoterapeutka. Jí strašně zajímalo, že když vlastně jsem ten hudebník, tak že by to chtěla vlastně rozebrat a dala mi za úkol, jestli bych zkusil složit píseň. A vždycky jsem tam byl na 2 hodiny, nebo na 4 hodiny týdně, takže 2x po 2 hodinách. A já jsem tam, ona dokonce měla kytaru, tak jsem tam začal skládat a protože vlastně v součástí písně je i text, tak jsme začali psát text a ona mi dala podmínku, že tam musí být slovo muzikoterapie a harmonie, nebo já už nevím. A já jsem to s ní vlastně udělal a proto jsem tu píseň, která byla první po tom mém úraze, tak jsem ji dal na desku a ona je vlastně spoluautorka paní doktorka Gerlichová. Ty písně. No tak to máme Bčkovou stranu, ano. Muzikoterapie. Další skladba je Optimista, to je výsledek muzikoterapie v podstatě. Já jsem si říkal, že se nikdy nebudu míchat do politiky, kromě toho, že jednou v 90. letech, tuším, David Koller z Lucie udělal akci S komunisty se nemluví, protože já jsem ještě ta generace, kdy tu totalitu zažila na té střední škole, ale pak jsem si uvědomil, že další velká osobnost naší země je optimistou, já se považuji za optimistu, je optimista, kterému je píseň věnována a každý, kdo tu píseň uslyší, tak pochopí, o kom je. Dobře. Pak je další písnička Sázava. Ano. To je jako ta řeka, že jo? Nebo... No ale já myslel, jaký je ten kontext. Jo, takhle, psychoterapie, ano, optimista, je to sázava, protože se mi podařilo doplňovat filmy i hudbou, nejenom scénickou, ale i písní, a Sázava je z filmu Špunti na vodě. No tak vidíte, máte fantastickou paměť. Už jsem se bál, že jsem na to zapomněl. Ne. Pak je první a poslední. No to je taky zajímavá věc, protože vy jste vlastně taky hercem, že jo? Nebo taky, no. Ještě hrajete? Já už se tak nepamatuju. Já myslím, že nevím. No. Nicméně na tom textu se podílel Jiří Dvořák, známý náš skvělý herec. Ano. Teď hráli s Ivanem Trojanem Anděla Páně, toho čerta. A Jirka Dvořák je básník, o kterém nikdo neví, že je básník. A tak jsme šli jednou na kafe, asi na 3 hodiny, a tak jsem ho ukecal, aby mi část té básně poskytl pro otextování píseň První a poslední. Takže to vychází z jeho básně První a poslední. No a končí to Polárníkem. Ano. Začíná Polárkou, končí Polárníkem. Kdybyste to měl nějak stručně vysvětlit, mezi tou Polárkou a Polárníkem. Teď mě vlastně, já hrozně rád improvizuji a nikdy jsem to neudělal v tomto kontextu, protože první, co člověka napadne, Polárník, poslední, Polárka, první, tak vlastně žena má přednost, takže Polárka je první a my jsme, muži jsme poslední. Poslední, no to je správně. V pořádku, že? To je v pořádku. No takže tohle to vlastně je taky předmětem toho vašeho turné, na který vyrážíte, no ale tak vy cvičíte sama, že jo, hodně? No. No, hodně cvičíte. No tak teď ne třeba. No teď chvilku ne, ale jinak jako ráda cvičíte, že jo? Že jo? No, jo. Hodně, vy už když stisknete ruku, no, tak je to trošku jako... No. A takže já jsem se chtěl zeptat decentně, jestli pan manžel cvičí dobrovolně, nebo? No tak teď třeba jako dost nerad, jo? Teď úplně nerad, teď ne, ale ani předtím dobrovolně cvičil rád. No tak jako já o tom mám určitou představu, co to je, když žena je taková, aby jste taková cvičivá od jak živa, že jo? Taková jako sportovní nadšenec. Přemýšlím, co na to mám říct. No já nevím, asi tak nějak k tomu inklinuju, ale tak ono je to dobrý, že jo? Tak ono přece jenom ty kosti vám drží ty svaly, a když ty svaly nemáte, no tak cvičení. Jako, jo, no tak to si povíme za pár let, teda nevím. Jak za pár let? No to pak to už uvidíte. Je to jedno, no tak co? To pak už v některých případech je jedno. No tak zůstanu sedět, když nemůžu vstát, no tak co? No přece se neucvičím k smrti úplně. Já vždycky říkám, a ještě, že bych si dal tenisky vedle hrobu potom, kdyby to na mě přišlo, že bych běhal, no tak cvičím, když se mi chce a když mě to dělá dobře a když se mi nechce. Podívejte, tělo si řekne. Jo, takhle. Moje, pokud jde o sport, mlčí jako hrob. No, ale další věc je, tak ona to byla trošku smůla, přiznejme si, on měl zápal mozkových blan, nebo co to dostal? Meningitidu. No, což je teda smůla a ještě o to horší, že se to projevuje postupně, že jo, a než se to zjistí, může být někdy pozdě, takže měl... My jsme z toho byli vlastně všichni strašně překvapení, no, že to je, že jo, nemoc diskotek, tak já vůbec nevím, co dělal, no, to prostě mi neřekl. No tak... No. Nemoc diskoték? No, to jsou mladí lidi, tohle, že jo, dostávají tu nemoc na diskotékách. No, tak byl na blbý diskotéce, no. Jo, no, patrně. No, vy furt lídáte sport, ale na jakou jde disko, to... A on vám řekne, že jde cvičit, že jo, no a tam cvičí. Tam cvičí, co to jde, a teďko cestou domů, no tam je vedro, pak se nastydne, přistydne trošku člověk, když jde domů, no a je oslabenej. A může něco chytit. No, aspoň máte jistotu, že ho nenaštvete. Ale ne, a teďko druhá věc je, co bychom měli, myslíte, popřát Jiřímu s Michalem? No tak třeba hodně zdraví, nebo tak něco? No já nevím, jestli na to není alergický, oni někdy to nemají rádi. No tak si něco vymyslete, co já vím. No tak já vycházel z toho, že z nás 3 ho znáte nejlíp. No, tak to je váš nápad. No je, tak... Jirkovi, no tak to dotáhněte do konce, něco si hezkýho vymyslet a popřejte mu, to zvládnete. No, to je určitě. Hele, já už přijdu Ivanovi, jo, kam mám koukat? Tak počkejte, ne. Tak nejdřív popřejeme panu režisérovi, protože bráchu jsem si vymyslel jako takový přívažek. No, ale vy máte vervu, která je velmi sympatická, to nic proti tomu, ale jsou takový momenty, kdy to vyžaduje trošku se zastavit, připobrzdit na nějaký koncept nebo zamyšlení a vy máte tendenci hnát. Ale pravda je, že já jsem, když vlastně byl v umělém spánku, když se to stalo, tak... Stávej! No, počkej, já jsem se, jestli pak víte, jak se budí pacienti z umělého spánku? No, já nevím. No, tak já jsem to taky nevěděla, tak jsem se na to ptala. Vím, že jsem jako strašně chtěla, aby to bylo rychle a hned. Tak mě lékaři řekli vlastně, jak se budí. Tak jsem Jirku budila. A vy jste se sama rozhodla, že ho zbudíte, protože jste tam. No, jasně, ne, tak tam chodím každý den, no tak ho zbudím, že jo, ne, to je jasný. No a takže jsem ho budila a druhý den jsem přišla a byly tam jako vyděšený sestřičky a říkali, já jsem říkala, co to tady má na té ruce, tady jako nějakou prostě modřinu. Podlitinu. A my říkají, my vůbec nevíme, prostě to doktoři taky neví. Já jsem říkala, ježiš, to jsem byla já. A vy jste ho štípala? No prostě to jsou, ty pacienti se mají budit jako bolestivýma podnětama, aby vlastně to ucítili a probrali se. Ano. A já jak jako, když to jde silou, tak to jde ještě větší silou. Tak jsem to trošku prostě přehnala a říkala jsem jako zase na druhou stranu, málo kdy se tady setkáte s tím, že ten pacient je před návštěvou v horším stavu než po návštěvě. A druhá věc je, že vy jste teda chtěla, aby se jako probral, vás spánek popuzuje jako, že to je takový statický stav, ne? No ne, to trvalo. To trvalo, to vás... bylo dávno vzhůru. A ještě v rámci toho soužití, vy jste jaký typ, noční nebo denní? Noční. Vy jste noční? No. On je, myslím, denní, že jo, ne? No. Že jo, takový ten den, co vstává brzo. No, no, přesně tak. No, a to s tím nemáte problém třeba? Že byste, ne, protože... Jako počkej, že bych ho nenechala spát? No, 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 že máte takový ten den, tak on ráno asi vstává dřív než vy, ale večer, když si lehnou, jestli se vám nezdá? Ne, ale jako vzpomínám se na několik takových jako vtipných... historik, to myslím, že by Miloš Forman nebyl potěšený, nakolikrát jsme viděli jeho Amadea, protože Jirka vždycky usnul v nějaký fázi. Ano. Já jsem se dívala a vždycky druhý den, když jsme se k tomu vraceli, tak jsem jela vlastně tím přehrávačem a říkám ještě. Jako od kdy už? Od kdy, jako už. No a tak jsme se vždycky nějak... No ale tak vy jste to pouštěla večer. No, já jsem to pouštěla večer, ale... S Jiřím Mencem se musíte na filmy dívat ráno. No to nepůjde. Ale druhá věc je, tak já myslím, že soužití s mámou opravdu prospívá. Myslím si to upřímně. Ale je to taková ta záhada, protože na druhou stranu tohle ten váš motor a ten drive, někdo by taky padnul. To zase on na druhou stranu musí mít tu odolnost, sílu a vitalitu. Se mnou vlastně za Jirkou chodí léčitel, který je teda fantastický člověk, pan Jaroslav Doubrava. A ten říká, že by se mi nechtěl dostat do ruky, když to pozoruje. No. A že bude Jirka dobrý, když to přežije, tu moji péči. Ale, no protože on vždycky, co ho já pamatuju, byl takovej spíš křehčí, pan režisér. Jako on nebyl nikdy tenhle ten... No a teď to taky nikdo netvrdí, že je. No tak proto jako si chápu obavy toho léčitele, že obdivuje, že to soužití mu tak svědčí panu režisérovi. On vždycky působil tak jako poměrně subtilně, že jo. A trošku bych řekl, že mohl být i hypochondr, ne? Nebyl? Ne, to ne. Nebyl? Ne, to ne. Ale byl vždycky jako i subtilní a takovej to tak, že představa, že vy ho štípete, aby se probral z umělého spánku, protože už leží dlouho. No, tak to. A druhá věc je, tak ono asi samozřejmě výsledek ještě není nikdy jistý a je to otázka, ale tak na to, co za nebezpečí hrozilo, to zaklepne, že jo. Jakože šváp je rychle, že mi zdrhne? No, víte, aby se nezvedla půlka divadla a nešli někam pryč. No, že bychom natáhli do archy šváby. Počkejte, tak tohle červa, myslíte? Třeba. No, jste to zadělala tak blbě, že já to nemůžu vůbec. Mohla byste mi to odevřít, jak já podržím ješka. Tak, dobrý. Tak, můžete si nabídnout. Tak. A teďko, Asi prvního byste mu měla dát dvě, abych viděl, jak se to dělá, ne? Abych mu něco... No, to vezmete. Vy to děláte bez pinzety, jo? No nedejte to tak, ať to vidí kamera. Počkej. Já ho takhle přivotočím. Tak. Už nám odlev červ. Červa dáme semle. Hele. To zas do toho moc radši neťukejte, protože... Papa. Jo, už jede. Papa, ano. A proč jste říkala, abych do toho neťukal? On ten Ježek velice dobře slyší. Jo, ono třeba tady v zákulisí, když byli teda, tak ten bubny jim dávali docela na frak. A jakože to nemá rád, že klepu? Že by utek? On jak slyší, tak se toho leká. To. Ne, počkejte, to už mu jste dala třetí, ale teď byste byla tak hodná, odevzala tuhle krabičku. Počkejte, tohle vám vrátím. Děkuji vám. No, hele. Je nějaký nažranej docela. Ježišmarja. Už to sežral. No a takhle vy si vám teda večer užíváte, jo? Že no já je nekrmím. Si vyndáte Ježečka, dáte mu červíky a pak si jdete lehnout. No. Koukejte, to máte menšího Ježečka na menší červíky. Jo, to je mládě. No, to je miminko tohle. To je miminko jako od tohle, jako stejný druh, ne. Jo? No, stejný druh to je, ale od tohohle to není miminko. Ne. No to vím, že tenhle myslíte, že bude hladový. A musíte jak sichtíkem na kameru. Auvá! Ten má čerstvý ty bodliny ještě. No, to jsou sotva vyklubený. Oni je měnějí několikrát za život. Jo. No a teď já mu chci dát tohle, tak mám to dát před něj? Vy to berete rukama všechno? Já to beru rukama, no. Akorát ty šváby. To pak rozloučíme, nepodáme si ruce. Ale máš, hele. Míňo, papej. Jsem nemíňa? Míňonka. Miňonka. Miňonka, no. Ne, nechce papa. Ne, Miňonka nechce asi. To je ona, jo? To je ona, no. Já jsem přivezla jenom holčičky, protože s klukama je to složitý. Proč? Bude papa? No, víte, kdyby ho dala mezi ty holčičky, tak bych si nesla už odsud zase domů miminka, takže. No, tak jste mohla vzít kluky? No, do jedné krabice holky, do druhé kluky? No, to bych už těch krabic měla asi hodně. Aha. No, tak tenhle vůbec, ten malej nežral vůbec. Ten malej nechce papat. A tenhle bude papat tenhle. Jo, tohle jo, ale velký. Jo, to je běloba takovej. No, to je zase jiný. Jako starý? To je starý? Je to vlastně prababička. Co to je? Prababička tady toho miminka. To je prababička? To je prababička už dokonce. No tak ta bude papat určitě, vy. Nechce papat. No. Vidí dobře? Vidí. A taky cítí velice dobře. No tak tyhle červy nejedou, tak já bych zkusil švába. A tohle jsou nějaký takový lacinější asi pro ně, než tohle žrali rádi. Lacinější, tak zkuste tohle ještě třeba. No já mám pak plný stůl červů. Jak se jmenuje tahle babička? Tohle se jmenuje Borgia. Borgia. Ale říkáme jí vačice. Tak Borgia. No tyhle... No, tak. Jo. Poprvé v televizi. A ta umí klubíčko? Umí klubíčko. Vezmete Ježička. No já vím, ale toho děláte sama, to klubíčko. Víte, já budu mít doma Ježka, budu si sám balit klubíčka. Já jsem vám vzala ty hodný, který se právě nestáčí, aby z nich bylo něco vidět. Dobře, no a teď, kdybych ho chtěl mít doma, tak... Co, já ji takhle jako pro sichr posunu doleva, aby nám nespadla. Co to vyžaduje? Jako, takhle jsou vzhůru ve dne nebo v noci? Jsou vzhůru v noci. No tak proč bych ho měl? Jsou vzhůru v noci. No tak vy jste třeba denní člověk a já nejsem denní, ale přece v noci člověk. Nebudu s ježkama. No tak některý lidi jsou v noci s ježkama. Třeba zaměstnaný lidi, kteří hodně přes den prostě mají práce, nejsou doma, tomu ježkovi on spí, takže mu to jedno. Vlastně, že nejste doma a večer přijdete a on už tak kouká, že by se dal toho červa, takže on se večer probudí a můžete se s ním pohrát. Jako, že přijdete a on kouká, že by se dal červa? No, některý i prostě vylezou, když vás slyšejí, protože oni se orientují hlavně podle toho sluchu, čichu, takže když vás třeba slyší, že tam mluvíte, tak vylezou. Ta představa, že přijdu večer, promluvím a oni ani nevylezou. No to a já je krmím a dělám jim nějaký budky a oni jako nevystrčejí hlavu, tak to... A oni většinou vylezou, když se na vás zvyknou, tak vylezou. A teďko co, musíme mít v něčem zavřený, že jo? To oni nemůžou být volně doma. No taky bych na něj šlápnul a oddělám si nohu. Volně doma, ale... Můžou být i volně doma, ale je to takový nepraktický, protože ten ježek potřebuje především teplo. Jo, no takže jo, u podlahy je dost většinou chladno, pokud nemáte podlahový topení. Nehledě na to, že když vám tam ten ježek bude volně běhat, tak občas šlápnete do nějakého eklhaftu taky, že jo, po něm. Hmm. Dobře, no tak já bych je dal do nějaký kukaně. Do nějaký nejlepší asi terárium. Se můžete vybrat, jak to může být dobře, velký. No a teďko oni tam budou dostávat tyhle ty červy, jo? Třeba. Může. A pořád ty červy? Oni jedí i spoustu jiných věcí, třeba kočičí granule mají rádi, jo. Nebo teďka se vyrábí i speciálně pro ješky už granule. Ješčí granule. Ješčí granule, ano. A to jsou pro pichlavé, nepichlavé. My jsme byli rádi teda, že jsme s firmou dali dohromady zatím jednu recepturu. A jako opravdu ješkům chutná a je to jak je to s pitím? To dostanou vodu? Ano, vodu a oni moc nepijou ani. Ne? No protože to je... Nebojte, nevysévám to. No to ne, já se bojím, aby nespadla. Ona by mohla spadnout? Mohla, no. Že jo? Mohla. No, a teďka ji musím vzít za ty poce. Protože by se mohla i zabít. Tak pojedeme spát. Tak a další věc je, takže večer jsou vzhůru do kolika? To je různý. Každý ten ježeček je různý, některý prospěje třeba i 21 hodin denně. A některý vydrží do 4 do rána, některý ještě ve 8 tam běhají. Do 4 do rána, tak já budu s ježkama takhle a pak půjdu do práce ráno. A oni vráci řeknou, jsi zrasovaná, řeknu, ježci byli vzhůru celou noc. Ale... No a další věc je, co ještě vyžadujou za péči, jako kromě krmení teda, napájení případně? Vyžadujou hlavně to teplo, vyžadujou pravidelnou výměnu podestýlky, protože oni jsou náchylní na různé nemoce. Jo, tuhle ty piliny a toho je hodně, ne? Co se musí měnit? No docela dost u některých jedinců, protože do toho ježička se i dost vejde. Jo, ono se do něj hodně vejde. Ono se do něj vejde překvapivě dost, protože on je schopný sežrat i tolik potravy, co sám váží za tu noc. A to nejen jako tady náš ježek třeba, co běhá tam po venku, ale to i tenhle ten Afričánek. I ten Afričán. No, čili podestýlku, krmení to, a teďko nějaká péče speciální, no tak. Speciální péče. A když by byl nemocný? Když by byl nemocný, tak to je problém docela, protože je to pořád exotické zvíře. Jo? Se to musí brát jako exotické zvíře. Dneska, když přenesete k veterináři křečka, myš, mroče nebo cokoliv, tak většina se s ním ví poradit. Ale u těch ježků jako je to ještě přece jen problém a oni vás kolikrát ani nevošetří. Jo, vyhlídejte ty červy, já budu hlídat ježka, ale... Že bychom vyndali ještě jedno, uhlídáte ho? Jednu holku. No, vy budete hlídat jednu, já druhou. Bychom viděli, jak spolu vycházejí, jako. A oni spolu holky vycházejí docela dobře. A oni se znají z domova, ne? Tyhle jste konkrétně ne. Počkejte, kolik jich máte doma? Teďka 37, kvůli vám speciálně jsem je spočítala. Máte 37 ješků doma? Ano. Vy máte doma 37 ješků? Ano. Prosím vás, kolik podestýlky potřebujete denně? Hodně. Opravdu hodně. To jsou tuny a tuny podestýlky a někdy celý den nedělám nic jiného, než... Podestýláte. Jo. No 37? 37, ano. A jak se vám to stalo? No, původně jsem chtěla jenom... Tohle žere tak, dobře, ten je. Původně jsem chtěla tak 3, třeba, že byl... Ale tomuhle bych chtěl dát chrousta, teda švába. Zkuste. Dejte babičku stranou, já tady dám mladinu. Možná bude lepší, když tady budou dva strávníci na toho švába. No mě ta babička znervózňuje, ona protože se bojím, že Lobogo vidí a spadne dolů. A... Jako vám přibývají určitě pořád. No víte co, protože to je na těch ježcích tak nějak vzniká silná závislost po čase. A většina majitelů, zarytých majitelů jednoho ježka, jich má po roce 3 a více. A není v nich nějaká droga nebo něco? No já nevím, z té Afriky, jako když to takhle se vozilo... Jestli do nich něco nedávají. Že jako pak bez ježků nemůžete být. A kolik vám jich za rok přibyde těch ježků? No, loni to bylo 12. Loni jste měla teprve 12, letos máte 37. Ne, jenom ten přírůstek byl 12. Jo, takhle, oni se vám množej. No, občas, no. A oni nějaký zase ubydou a zase přibydou, víte, tak. No a míň si ubyde, než přibyde. Když jste měla loni 12, letos 37, to ne, vypadá, že přibývají 12, to jenom ten přírůstek byl 12. Jo, 12 jako přibylo za loňský rok. No, tak to je krásný. No. To je jednoměsíčně, jeden měsíčně. No, tak asi. Jo. Když ono se vždycky zamilujete někde, to prostě, to je, říká se tomu must-have syndrom, jo, prostě. Jak? Must-have, must have, no, že jako... musíte to mít. No. Takhle byste mluvila o tom zamilování jako do toho ježka. No. Já myslel, že oni se zamilují, proto mají ty ježky. Ne, ale... no, to vidíte, vidíte tu fotku někde prostě a teď si říkáte, že ten je krásný, já vám děkuju. Olgo. Se rozletěly kalhoty z toho švába. To je jedno. A co jste prožila? Trauma? No. Ale to já vás chápu. To nebyla žádná legrace tady. A to byste se měla pořídit ježka teda. Jo? Fakt, no, protože ono, jak musíte to krmit těma zvířatama, těma, tak... Ony ty fobie jako ustupujou, jo? Já už mám na kontě 8 vylečených lidí. Ale ježci nastupujou, čili postupně se nebojíte žádného červa, máte 1000 ježků doma, ležíte na těch bodlinách a život se vám zdá nádherný, a než přijede auto s ohromným červeným křížem a odvezou vás někam, aby vás toho vysekali postupně. No to nemůžou na vás zavolat takovýhle auto, protože to potom ty rodinní příslušníci, víte, to by se o to museli starat, jo. To by asi nerozdejchali. Těma ježkama i vydíráte už vlastně. Vidíte, já než jsem sem šla, tak holky mi říkali, mami, nemohla bys nám pořídit křečka? Já jsem říkala, ne, v žádném případě to smrdí. A on říká, tak aspoň potkana. A jsem říkala, tak to už vůbec zapomeňu. No, a večer přijdete a holky, je to ježek. No, ježek fakt jako nesmrdí. Jo, smrdí ty výkaly, protože samozřejmě to jí nějaký to maso a ty červy. Ale oni nemají. Ale on nesmrdí, no a to tak je u lidí taky, že lidi jako ne. Jako potkan třeba, takže to nesmrdí. Ježek od lidí neliší, nebo jako vždycky ty výkaly bývají ten problém a uzvídat to tak. A 37 ježků, to je dost výkalů asi. To je. Já myslím, že možná, a je to hodně svítit, jo? Takže možná bych poznal i barák, kde bydlíte, kdybych tam vešel. No, je to cítit, dokud... Ono to je trošku jako kočičák, jo? Jako kočičák. Někde šlápnou se. Nešlápná, měl kocoura, já vím, co no, to víte, no, ale ono to celkem rychle voschne zase a pak, když už to voschne, tak už to jako cítí. No, taky si člověk zvykne a přijde domů a... No jo. Doma je doma. Doma je doma, to právě to musíte to vykydat, že jo, prostě, no. A vy máte nějakou kolegyni a tam taky lítá takhle v těch ježcích? Ta v tom taky lítá, no. Jo, ta jich má kolik? No, ta jich má, tak to nevím, ale má jich taky hodně. Taky hodně, jo. No. A máte nějaký klub ježků? Já mám víc z těch kolegyní, jako takhle. Já jsem právě, takže... no. Máte nějaký klub takovej? Je klub chovatelů ježků a je registr, který ježky registruje. Jsou tady dva takovýhle kluby. Proč se registrují? No, protože my jsme se v tom klubu nepohodli, samozřejmě znáte to. Jo. Ty máš lepšího ježka, bac prostě, takže teď jsou dvě a každý si může vybrat prostě tu svoji bandu, s kterou to bude. Jo, a vy děláte nějaký soutěže? Jako... No, jsou i výstavy. To třeba ten černej, co tady papal ty velký červé, tak ten byl teďka třetí. On byl třetí. Byla výstava. Z kolika? Bylo jich tam hodně, docela asi 15. Jo. A jako co se na něm hodnotí na tom ježkovi? Jak bodliny? Všechno. To je zvíře, který je chovaný hlavně na mazlíčka, takže důležité je... Na mazlíčka? Ano, důležité. Důležitá je hlavně ta povaha, že jo? Tohle na patu, že bych si jako... No, bych to zašláp. Podej mi ke sprše 2 ježky a asi protáhnu nohy. Já si udělám paty. Že by je měli na pedikůře a manikůře. No ale... To oni jsou ještí kavárny třeba. Ještí kavárny. A ta babička, to je hvězda veteránů, ne? No, to není hvězda, to nikde nebyla. Ta nebyla nikde? Ano, tady má tu čest být u vás, jakože poprvé někde představená na veřejnosti, no. Protože ono, jakých je hodně, víte, tak já nemůžu vzít všechny, že jo, na tu výstavu. No, já jsem rád, že jste nevzala všechny. To bychom tady nevěděli, kam dřív skočit, ale pro mě je to jako pozoruhodný objev, že tolik ježků. Může být, že jsou ještě jiní ježci než ty naši. Já znám toho našeho s jablíčkama. Já se 30 druhů, jo. No, já od dětství vyrůstám ježeček s jablíčkama, jo, pak se na něj párkrát šlápnul, bylo to úplně jiná pohádka. No a pak dupou. Ty český dupou, Ty český dupou, tyhle nedupou. Tyhle nedupou. Nevím ty český, jak to dělají prostě, ale také jako... Češi. No, no, ale jakože fučej, no. Jako tyhle ty také fučej. Když se jim něco nelíbí, tak fučej. Plavou? Plavou, ale... No tak to je ideální. Kvůli tomu, aby... Plavou jenom kvůli tomu, aby se zachránili život. Jdete k bazénu, Olgo, dáte tam ošatku, šešku, a oni vedle... Ale vy říkáte, že fučej. Fučej, no. Jako... Když se jim něco nelíbí, tak dělají takový fufufufu. Naježej se teďka do toho klubka, teď bodle na tohle postaví. Dělají fufufufu. No, a ono vám jich třeba 37 dělá fufufufu. Ne, to ne. To ne. Já takový ty fučavý nemám moc. Jako, to není dobrý. To tak je, on když fučí, tak... No, ale když fučí, tak musíte se mu věnovat samozřejmě. Já vím, ale kdyby mě jich tam 37 fučelo, tak jako... No, to když začal fučet, že nevím, komu se mám věnovat. Jakože vychováte, jo? Že oni už potom nefučejí. To je taková iluze, ne? Že jde ježek vychovat. No, vychovat jako pejsek, jo? Že mu uděláte, ty nebudeš doma jako dělat louže a takhle, jako to jde. No, sedni, tak sedne, Ježkovi. A to na ní nemůže sedět, to asi nevysvětlíte. Ale tak mu řekněte, klubíčko, ať udělá. Ježkovi to nevysvětlíte, ale dají se naučit, jako, protože funguje takový ten reflex, že jo, jídlo, tak něco za to jako udělat, tak jako to funguje docela. Jo. No, že třeba když mu chutnají třeba nějaký granule, tak jsem viděla, že měli naučený třeba, že mu hodili tu granuli a teď on jak slyšel jenom ten zvuk, jak mu to chutnalo, tak jako si přiběh pro tu granuli. No, že si přišel pro žrádlo? No jasně, samozřejmě. No, tak pro žrádlo si přijde každý, že? No to jsem chtěl říct, to zase taková pecka není, ale tak je s tím vlastně hodně starostí relativně, ale... I zábavy. I zábavy, ale já si teď pořád nemůžu zbavit té představy u vás doma v noci 37 ježků. Tam musí jít úplný karneval, to je Rio de Janeiro. No, ono to záleží, jako ty zvuky, co tak vycházejí. Ale vůbec, jako, oni tam lítají po bytě? No, ne, oni tak se melou v těch krabicích. Mají terária. No a tam se no kolik je jich v tom teráriu? No, většinou jeden. Máte 37 terárií? No. Vy máte doma 37 terárií? Je velký terárium, tak jich tam třeba těch holek může být i víc. No. No. Ale musí to být fakt velký, no. No tak kolik máte terárií? Ježiš, to ani nespočítám snad. 6. 12 a 7. 19. A 6. 25, a jedno velký 3-metrový. 26. Velký 3-metrový. No. No, ono je teda 1,5 metru. Tam je soused, ne, v tom patra. Ne, tak 26 terárií. No. Takže vy přijdete domů a jdete jim dát všem. No, teď až přijdu domů, tak jim práce, kdybyste měla 2 koně. Dát všem najíst, no v podstatě jo, no, proto koně nechci, že jo. Protože už ještě... na to neměla čas. No ale ještě vykydávat, teďko vozit ty piliny. Jak to vozíte? PPL-kem. Piliny, prosím, rychle. PPL-ke? No, ono takhle se přistaví, takhle já si to složím přímo do garáže. Jo. No a ty potom, ty podělaný? No, na to my máme takovou vychytávku, ne, to bychom se v tom utopili, takže jsme přemýšleli, jak to jakože likvidovat. No. No a likvidujeme to ekologicky, děláme z toho brikety. Vy z toho děláte brikety? Ano. Jako to lisujete? No, normálně do briket a pak to hodíte to do kotle, máte to jako na topení. Se s tím zahřejete 3krát, nejdřív, když to složíte. Vy časem přestanete vycházet, víte to? Já už moc nevycházím teďka, víte. A A chodíte do práce někam? Já jsem na mateřský zatím. Vy jste na mateřský? No. Na ty ješky jako? Já mám holčičku. Máte holčičku? A víte, kde ji máte? Ano, doma. Když přijete domů, tam má jedno z Ferrari. To velký má holčička. Už vím. No jo, malá, ale já musím tady. To ne, zase ona s těma ješkama, jako dřív s nima vycházela, takhle to ona strašně ráda, je jako mazlí jo. A ty miminka to bylo něco, že jo, pro ní. A teďka už teda, už chápu. Nějak jako, že spohodlně no. Už je toho moc, tak no, říká, že mají píchatý vlasy, že nechce. No chápu. No kolik je holčičce teďko? 3. 3, no, teď to začne. No, a nesnese bodlinu v životě potom. No, to stává, no. Protože se tím přesytí. No, ta větší, ta už jde a takhle klapky na očích, jo, nic nevím. A jde pryč. Máte ještě jednu starší? No, ještě jednu, no. Je kolik? 13. 13. To je obdivuhodný, jak to zvládáte? No, těžko. No, ale děláte si to sama. No já vím, to mi říká každý, no. A když ono to prostě nejde jinak. Jako, to vidíte, to zvíře a dostanete ten must-have syndrom. Tak musíte prostě. K psychologovi. No. By možná byl zraný jako cholouška, jo. Ne, to on je v Brně je jeden takhle, tam funguje. No, v Brně jako, že... jeden, ale tak jako není to jako ješčí. Zbytno. No to ne, tam se dají všechny zvířátka no. Chovat. No. Tohle jsou bodliny, to musí hloubšek. No, s tím bude práce? No, s každým zvířetem je práce. A vy jste taková šťastně odhodlaná. No, ono, když to máte rád prostě, tak to obětujete. Všechno, čas. To vidím, no. Jako, je to teda obdivuhodné. To je už televizi jsem neviděla, nemáte ani nepamatuju třeba. Televizi. My ji nemáme teda už 5 let, ale to je asi zbytečný už. A nemáte někdy režimu. Takový, třeba, nebo nezdá se vám někdy, že jste taky chtěla být ješkem? Chtěla. No, chtěla. A tak, když uděláte, ale... necítíte bodliny? Ne, zatím ne, ale jenom u někoho, víte, protože... No, no ne každý, že zase tomu ho ví, no. Někdo se to třeba koupí, víte, a pak se jim to omrzí třeba za půl roku, jo, pak vám to hodí přes plot. Teda vám ne asi, ale no, mě tak ne. Mě. No, tak takovým ješkem bych být nechtěla, no, ale... Tak. Ne, ale myslím, že u mě se mají dobře třeba. No to třeba svým ješkem třeba bych. No o tom nepochybuji, že se u vás mají dobře, ale je to vlastně od vás oběť. Tak ono, když chcete něco dělat, prostě takovýhleho se zvířatama, tak je to vždycky oběť. Zdravotní sestřička třeba, to je také oběť. No já vím, ale to pomáhá lidem, že jo? No a to je jedno, komu pomáháte. Není. Tak kdybychom se všichni starali jen o ješky, tak vyhyneme. No to asi jo, ale že je jedno, komu pomáháte. Stavte si tadyhle pan režisér, že by tam do špitálu přišel místo primáře ježek, jo? By no. Asi řekl, že si spletl oddělení. Kdybyste řekla, on taky léčí, jaký oběd, hele. To jsme vypěstovali největší africký ježek tady, co jsme měli. No, ale tak je to vaše hobby, nic proti tomu samozřejmě. Ale myslím si, že je náročnější, než to vypadá. No, a ještě schánět ty červy pro 37, to jsou... No, to já proto chodím s kyblem už, se 2 teda. Takže, abychom si to jenom schrnuli. Jdete s kbelíkama pro červy, pak vám Pepelka přiveze tu podestýlku, tyhle mezi tím funějí, že už jste to nevyměnila, tak to všechno nakrmíte, vykydáte, večer se jdete lehnout, my jsou vzhůru, tak funějí, abyste vstala, že chtějí být vzhůru. Nejdete se lehnout, protože musíte ty miminka, že jo, opečovávat a musíte je brát do ruky, aby si zvykli prostě na tu manipulaci. Jo, no. A proč? No proč? Protože když třeba někdo přijde, že chce od toho ježička třeba pro dítě, tak no. To dítě by bylo nešťastný, že jo? Kdyby ten ježiček fučel a už by ho omrzelo. Oni se pak bojí ty děti, když se popíchají třeba od toho ježka, tak musí být hodnej a zvyklej na ty lidi. Jo, takže. No, tak to děláte učit, třeba do 4 do rána, potom usnete na balíku těch hoblin. A... Vy ve 4 ráno usnete na balíku hoblin. I s tím ježkem. I s tím ježkem. A za rok vám jich přibyde 12, nebo kolik, to znamená měsíčně 1, čili příští rok se můžeme těšit, že se dostanete přes 50. Ne, to už ne, to už se tam nevejde. Ale ono se, když se chce, máte tam skříně? Nemáme. A měli jste je? No, měli. Už jsou tam terária, že jo?